Nebo je tady poznamená
název této práce, kterou jsme děvčata kopli jste nám do kabelu, je to práce, které za chvíli uvidíte, až nám to zase nastartuje, se jmenuje S tátou a Bobíkem v práci. A že ty chodíš s tátou do lesa? Jo. Jo, a táta je lesák, nebo myslíte? Lesák. Lesák, myslíte. A jaký zvířátka jsi ještě v lese viděla? Zajíce. Zajíce, a který máš nejlepší zvířátko? Že? Jo, prase, já jsem, nevím, proč jsem byl lachtara, jsem říkal, takže prase, prasátko, a nebojíš se ho? Nebojí se prasátka, to je statečná Helenka, takže, Helenko, pojď, tady dámy, děvčata, proč nám to nefunguje? Nebudu to řešit, nevadí, předáme ceny, propusím Martinu a Ivu, takže Helenko, dostaneš z rukou, dostaneš diplom, tak můžeme. Já ti hrozně gratuluju, máš hrozně krásný obrázek a doufám, že příští rok nám pošleš taky jednoduchý. Tady máš medaily, tak. A tady máš diplom, takže bych vám ostatně nezapomněla na nás. Vážení naši, srdečně vás vyjmenovali ten, že od 2 hodin bude probíhat přednáška na téma aby terapie v praxi. Takže děkujeme a zaslužíš si naše česká. Počkej, Eriko, poprosit nejenom pro tebe, ale pro všechny, kteří v té první kategorii soutěžili, patří fanfára jako poděkování. Předali diplom, děvčata vyšli, tam předávat takhle, aby se mohl tatínek vyfotit, aby se měli fotodokumentaci tady na volný prostor, tak, pojď tady, děvčata ti to předají, tak, takže medaily za 3. místo, od Ivy Benešové, diplom přímo z rukou paní jednatelky a taška od Lucky. Počkej tady u nás, počkej tady u nás. Počkej tady a všechny, že si budete i další, na druhé a první místo, tak se vás pochutíme pohromadě. Na druhém místě obrázkem, který už vidíte, se umístila Nikola Berková z Základní umělecká škola Králíky. Máme Nikolku tady? Nemáme Nikolku. Obrázek se nazývá Červenka. A na prvním místě té kategorii 68 let obrázek Ondře Kokšála, poprosím, ano, tady je jasné, jak se obrázek jmenuje, Liška na lovu, Základní škola Otice. Ano, potles, já se taky velmi dobře, já ti moc gratuluju. Takže, kde jste viděl takovou lišku u vás ve Oticích na zahradě někde? V knížce, tam víte, inspirace se dá nejde do přijde knížce a rád čteš knížky o přírodě. Tak je to dobře, to je prima, jsi zelený, to jsi správně na tom mysliveckém veletrhu. A v rodině táta je myslivec nebo děda? Děda. Takže inspirace krásně se přenáší, to je láska k přírodě a k myslivosti. Takže od Ivy dostaneš medaily za to první místo. Gratuluje ti Iva, ano, paní jednatelka ti předá diplom. Tak a oba kluci se takhle postavte, aby vás všichni viděli, se vám to vyfotit a trubače vás zatroubí fanfáru, fanfára pro všechny v té druhé kategorii. Prosím o opuštění tohoto obrázku.
Možná poznáte, co je to za druh zvěře. Je to mládě kuniskalný uborůvčí. Nakreslila ho Eliška Tichá, základní škola Studená u Jindřichova Hradce. Máme tady Elišku. Nemáme, pošleme jí cenu. Na druhém místě obrázek mládě. Vidíte krásné, krásné mládě. Nakreslila ho Kristýna Jarošová, 12 let, základní umělecká škola ve Vlašimi. A to Mažanta Obecného nakreslil student nebo žák základní školy Kouřiny. Ten kousek tady o to, tak kdyby tady mohl být. Ano, že tady Jaroslav Berger. Jaroslav Berger, já se ho tak uvítám. Ahoj Jaroslave, to už jsi pořádný chlapák, tak no. Co to, že modrý? Nejseš myslivec náhodou? Myslím. A jak tě napadlo malovat takovýhle bažanta? Paní učitelka mi to poradila. Paní učitelka mi to poradila, to u vás koupřivy. Vím, že tam máte skanzen, ale bažanty tam jsou taky nekle. No, někdy jo. A chodíš někdy do přírody? Jo. Takže nekoukáš do počítače na nějaký ty videohry a Facebooky, tak... Tak. Ne, tak je to dobrý. A co bys chtěl být, že už velký? Zemědělce. Zemědělec. Hele, počkej, počkej. Já se tě tam vysvětlím zemědělec. Líbí se ti žlutá barva? Ne. A to je dobře, to bude dobrý zemědělec. Takže, víš, proč se tě tam? Máte kolem má žlutou? Ne. Nemáte, tam nemáte řepku. Někdy jo, někdy ne. No, protože to nás, myslím, se totiž trápí, víš, takový ty velikánský žlutý lány, protože tam, ale to nemají, to už jsem zabrousil vedle. Takže, za toho bažata obecného, Jaroslav Berger získává medaily, děvčata ti pověsí na krek. Tak, medaily. Tak, Martina, no. Tak, paní jednatelka sama uznala, bažat je prej super. Tak, prosím tě taky se, aby si tě mohli vyfotografovat fotografové a fanfáru pro všechny, kteří se účastnili v té třetí kategorii. Prosím. Julie k nám přijela z Bílovce.
zdravím a gratuluju, Julie, jste moc šikovná výtvarnice. Bylo jste někde na Moravě, že jo? Ano. Je to nejblíž do nějakého velkého města? Ostravy, do Ostravy, takže Bílovec, aby na tebe diváci viděli. Taky se tam. To je pejsek, který máte doma? Ne, doma mám doma křižence takového, menšího, se kterým chodím do lesa, ale to jsem si vyhledala na internetu, to počkej, říkala jsi, máme křižence, dobře, křižence, to je fajn, pejsek, láska, když to tam je, ať už jsou to křižence, nebo že jsme kredníci, ale říkáš, chodím do lesa s tím křižence. Pochodí se na procházky nebo třeba s tatínkem nebo s dědečkem, který jsou mistrci? No ne, ale ještě na procházky sama s tím, který jsme na tygr. Ty máš tygra? Představte si, Julinka má na tygra. A je to fakt křížené s tygrem? Ano, skoro. Ano, to znamená, že je průhledný. Teda já se tě skoro bojím, teda ti řeknu, takže, ale počkej, řekni mi. Ty určitě jsi znala, když půjdeš do lesa s tím pejskem, že ho nenecháváš běhat na volno? Ne, protože se bojím, že by ho a protože nám myslivcům ty pejskové, který běhají na volno, tak dělají trošku nepořádek v lese, protože nám hodili třeba nějaký ty mláďata, srčata a tak dále. Takže, a když se jmenuje tygr, máme je přehánit. Děkuju moc a moc, že máš lásku ke zvířatům, že jsi namalil na takové skoupejska. Ono to vypadá trošku jako, já bych říkal, asi český fousek, ne? Nebo něco takového to bude. Jo, to je to, trafil jsem to. Teda vidíte, to jsem borec, poznal jsem českého fouska. Takže já poprosím o předání medaile za druhé místo. Takže potlesk. Diplom paní jednatelky. Také tašku s nějakými pozornostmi. No a na prvním místě v té třetí kategorii se umístila, to je zvláštní kresba, podívejte se, ta opravdu zvláštní, byl bych pořád, kdyby tady byl autor nebo autorka, a tuto kresbu nám poslala do soutěže 14-letá Jana Hopianová a obrázek se nazývá Příroda pod vodou, základní škola Šrámkova Opava. Máme tady vítězku. Škoda, nemáme, protože bych se moc rád zeptal, jak je to technikou. Když se podíváte tam nahoře, tak ten obrázek je opravdu moc zajímavý, moc hezký, ale nevadí, pošleme samozřejmě, jak tu tašku s těmi cenami, tak diplom medaily. V každém případě všem třem výherkyním, protože tuto kategorii opanovaly mladé dámy, patří fanfára našich hrubačů. Prosím. Takže děvčata, děkujeme a dopadá si účastně příští rok. Hodně inspirace. Díky vám. No, takže to byla ta díla výtvarná, no letos poprvé byla také vyhlášena soutěž kategorii literární. Prosím. Po druhé, pardon, vidíte, já už jsem toto utíká, už je to po druhý. Tak. A tato kategorie literární byla rozdělena, nebo ta část literární byla rozdělena dvou kategorií. V té druhé kategorii se na místě třetím s dílem, které já sám vymyslel, povídka, báseň, uvaha, nevím, báseň Zimní les Olivie Čučová, základní škola Ústí nad Labem. Máme tady malou Olivii, básničku nemáme. Na druhém místě báseň Srneček Lukáš Karoli, základní škola Eduarda Beneše v Písku. Máme tady, nemáme. A na prvním místě se umístil s prací s názvem Procházka za zvěří Pavel Rous, základní škola Petra Strozyho Praha 8. Máme tady, máme. Takže Pavel Rous, pojď Pavle, rád tady na podobu, zdravím tě. Takže setkávám se na podobu poprvé s mladým básníkem, byla to básek. Je ta báseň hodně dlouhá, je krátká a dokázal bys nám ji tady říct? Ne, nemám tady s ní ani přečíst, máme tady nemáme.
A jak máš tam jak se podívám správně, ten název Procházka za zvěří. To byl nějaký zážitek, jsi šel do přírody. Jenom nápad. A pro dítě třeba jako myslivce, lesáka nemáte. To vidíte, to je zajímavý, nebo ne zajímavý, ale tak dobře, že příroda inspiruje i ty, kteří nemají v rodině žádného lesáka, myslivce, takže já poprosím o předání. Prosím, ještě musíme... Jo, básnička bude. A přečeš nám jí. Já nerad recituji před lidmi. Nerad recituji před lidmi. A já se ptám, jak se ten dlouhý. To dáme. Procházka za zvěří. Já si to jdu projít, když tak asi... Přečteš jí? Tak já jí přečtu. Můžu jí přečíst? Mám souhlas autora. Neporuším autorská práva. Takže budu dublér. Pavel Rous, Procházka za zvěří. Když sluníčko je ještě na půl peřinách a paprsky své k jitru lesa kloní, vidím, jak zajíci se na paloučku honí, ravci rouží ve svých výšinách. Na paseku si stádo lení z kloučky vyšlo na snídaní. Opadu vlžné zásory a křehký kapé krosy, své barvy pyšně táta bažat nosí. I divočák se mehne mezi stromy zasítá. Upařezuje stará nora, najdu lišku, rezavý kožíšek vysahá do vzpomínek. Že by to právě tady plakal v dílínek, to veverka mě pozoruje z hora a na hlavu mi hází šišku. Pavel Rous, 13 let, 16 let. Já myslím, že si právě na svým docenění, takže prosím o předání Zvědele Pavlovi. Tak, jenom reprokuje slova sama Ivanka. Gratuluju, bylo to úžasný, protože Iva nejenom, že pracuje na sekretariátu a přijímá ty práce, ale všem ty práce si děvčata přečetly, samozřejmě nejenom, že hodnotili hodně, hodnotila poporota, ale vím, že volali mi a když začali chodit nejenom ty výtvarné práce, ty literární, říkali, no to je neuvěřitelný, co se nám tohle sešlo. Takže pro Pavla, prosím, fanfár, a ne pro Pavla i pro ty další dva v této kategorii, prosím. Takže gratulujeme a už jsme u té soutěžní kategorie 1, kde se na třetím místě se svojí prací umístil Štěpán Meluch, základní škola Bramatice a název práce bylo Les je prima. Máme tady Štěpána, ano, ne, aha, to jsou návštěvníci. Na druhém místě s prací Stopy v lese se umístil žák základní školy Ústí nad Labem Jan Hnída. Máme tady Jana Hnídu? Nemáme. A na prvním místě, kež by tady dělali výhrdině, protože by se mě zajímalo popovídat, kde našla inspiraci, protože její práce se má název Učovka a je to Irena Fedáková, základní škola Ústí nad Labem. Máme tady Jirenku? Ale máme básničku. Tak Martina, přeštěte. Martina bude... Tak, tady, prosím. Takže... Prosím vás, sklidněte se. Já sám jsem nikdy ještě paní jednatelku neslyšel recitovat básně. Prosím tedy o chvíli klidu. Sobotní odpolední chvilka poezie na výstavě Natura Viva 2018. Pásení Užovku nám přednese jednatelka Českomoravské myslivecké rady, paní Martina Novová. Užovka. Najdete mě u vody. Mám k tomu své důvody. Jsem lovec, nemám chyby. Žeru žáby, hmyz i ryby. Nedělám žádnou nehle. Vajíčka hladu, dumek. A svou hadí košilku umím svléknout za chvilku. Na podzim najdu míru zemi.
Žuvka Žíbí. Zasloužený protest. Takže to byla práce vítěze Jireny Fedákové základní školy Musí nad Labem. Bohužel, které nemáme, celý samozřejmě pošleme. Medaily si bude muset pověsit tak, jak sama. Ale určitě nejenom k ní, ale k dalším výtvarníkům bude letět fanfár našich trubačů. A takto nadál poděkujeme všem, kteří se zúčastnili naší soutěže. Všem, kteří poslali ať už kresby, nebo ta svá literární díla. Protože je to důkazem toho, že ta naše mládež není jenom ta, která sedí doma u těch počítačů, ale že pořád ještě dokážou vnímat krásy přírody, že dokáží vnímat to, že třeba kolem se pojíme pašát, nebo někde na to věží kostela stíví sova pálená. A buďme rádi za to, že přišlo tolik prací. Sice dámy na sekretarátu byly zavaleny množství prací, počtečka nás, nebo sekretarát proklínala, že musí nosit takové množství obálek a velkých obálek, ale já doufám a věřím, že příští rok bude těch prací ještě více. Takže, přátelé, prosím na závěr fanfáru a poděkování všem, kteří podporují anebo se účastnili soutěže Metolky za zvěří a přeji zdar té soutěži Metolky za zvěří 2019. Prosím. Celá neodmyslitelně k výstavě Natura Viva nejen 2018, ale od prvou počátku této výstavy.